zvládli, ale... Ano, takže to je ten můj dotazník. Točíme video, ano. Ráda, že jsem to zvládla, v tom životě asi neujdu takových kilometrů. A kolik jsi šla, řekni nám to. 38 kilometrů. Ale tam 38 kilometrů. Jak se cítíte? Mladý pane? Hele, Koukej se do kamery, chceme tě vidět. úplně přesně tak, jak jsem čekal, protože mě bolají nohy jak svině a posledních asi tak 9 km byla fakt hrůza, ale přesně je to o tom, že jsem rád, že jsem se překonal. Krásně, děkujeme. Co ty, Františku, jak se cítíš? Pojď ven na světlo, já tě nevidím, pojď. Poho? No, ano, pohodě. No a jako řekneš nám ještě něco k tomu? Dáme příště pade? Jo, výborně, děkujem. Bez tebe ale. No, bez mě. Já jsem úplně chile, já bych ještě dal něco. Jo? Nějaký Pohodě, jo, pochud dobrý, dáme, líbilo ne? se ti to? No, jasně. Paráda. To ujdem za ten... A co vy, co? Jsme rádi, že se to povedlo, že jsme nezmukli nějak významně, bylo to moc fajn. Sešlo tolik a všichni jsme to ušli. Doufám, že jste si to užili, my jsme si to užili hodně. Ano. A příští rok ve stejné sestavě minimálně. Jo, tak to je super. 6 ráno. A co vy? Tak si jsou nám ty boty. Jo, to je dobrý komentář. Tak mi tam zůstane půlka té kůže, ty jo. Takže to bylo dobrý, jo? No já mám... A když si to Ne, přijde já to cítím, Já bych to chtěla nepomohlo. teda Luboš jsem dal botu teďka. No to ne. No to můžem. videíčko. Co ty? Padly ty nápady. Úžasný. Fakt jo, dala bys si z 50, co? No samozřejmě, ještě dneska. Fakt jo? Aha, no tak já to radši vypnu, protože Jako těch 10 50 dál, nejdem. jako.